a hlavně na koncových bodech, tedy v obraném a v útočném pásmu. Nečas a Nečas má dobrou rychlost, Sklenička to nestihne, Nečas objíždí bránu a je to 1-0 pro Kometu. Martin Nečas to všechno zase zařídil, Hynek Sohorna otevírá skóre 40 sekund před koncem první třetiny. To byla rychlost od Martina Nečase. Tohle sérii to vypadá na Petra Katlece, který se dostal úplně mimo ty klíčové pozice. Moravčík. A Moravčík dává gól! Moravčík trefil teď přesně mezeru, kterou Čiliak nechal, vůbec brněnský brankář tu ránu neviděl. Čas 35-39. Moravčík vyrovnává na 1-1. Tak se ta důslednost a trpělivost Plzni vyplatila. Z druhé strany od Kracíka skončila mimo a teď se rozjíždí Vondráček. Vráblík ho ztratil z dohledu a Vondráček dává gol. Kometa vede 2-1. Jedna taktická chyba v postavení a podívejte se, jak toho Kometa dokázala využít. Pokud se chce podívat do finálové série. A pozor, Gulaš to zvládá perfektně a vyrovnává na 2-2. Čas 49-25. Také Milan Gulaš skoruje po druhé v této sérii. Vedení Komety trvalo jenom 34 sekundy. Moravčík si připíše asistenci. A tady skvěle. Milan Gulaš byl zaparkovaný před golmanem. A Malec už nestačil zakrýt vlastně hůl. Tam je brněnská obrana a Erat může zaútočit. Hodil si puk mezi plzeňské beky a duel ho dává gol Martin Erat. Tak to byla neskutečná akce brněnské desítky. 57 sekund před koncem Martin Erat přeblustil všechny a všechno a dává gól na 3-2. Mučerma. Poslední vůli tohoto zápasu a nebo třetí třetiny. Čermák se zaklesl do soupeře, ještě jedna střela, Čiliak zasahuje proti Gulašovi a teď už může Brno slavit. Kometa vítězí nad Plzní 3-2 a zítra bude hrát o postup do finále.